Jsme velmi rádi, že jste přišla, Kateřina Neumannová, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jste skvělá, Kateřino. A nejenom, že zítra Valentína, ale vy máte v pátek narozeniny. Je, vy jste teda informován, to jsem nevěděla, že to takhle hned propálíte. My vám přejeme všechno nejlepší, přijměte prosím dárek od Rádia Impuls. Ježíš, moc krát děkuju, moc děkuju tady v přímém přenosu, díky moc. Při té ztrátě hlasu snad alespoň vitamíny, které jsme dodali, zlepší vaši náladu, jakou ji máte? Já mám náladu v celku dobrou a to, co slyšíte na mém hlasu, jsou nějaké následky kratší nemoci, ale já už jsem v celku zdravá, ale ten hlas ještě úplně v pořádku není. A nestává se nám každý den, že by přišla olympijská vítězka, pravda, dneska jsme ráno s jednou mluvili v Třech impulzech na tělo, Eva Samková, ale ten váš památný triumf v roce 2006 si tady snad ještě dneska připomeneme jako odměna za veškeré to úsilí a dřinu. Kateřino, zdá se nám trošku, že teď ženy sportovkyně zastínují muže sportovce. Máte taky ten pocit? No tak já jsem docela ráda, že když vezmu vyhlášení třeba nejlepšího sportovce roku, tak já jsem byla po dlouhé éře mužů první žena a od té doby to ženský prostě jako nepustili z ruky. Jo. Takže já nevím, jestli mám být ráda. Obecně samozřejmě holkám fandím, ale i fandím klukům a myslím si, že by bylo fajn, kdyby to nějaký kluk zase pročísl trošku zpátky. Ale je pravda, že nastala éra Martiny Sáblíkový a Gáby Koukalový a teď Ester Ledecký a Bára Špotáková, takže samý vlastně úžasný sportovkyně, které v posledních letech opravdu vozily ty největší úspěchy českého sportu a nevím, čím to je, no. Máme taky nastupující biatlonovou hvězdu Markétu Davidovou, tenisky máme skvělé, dvě felitní desíce. Je to tím, že prostě dorostla generace, nebo máte pocit, že se tady v tom ženském sportu událo něco, co k tomu vede? No já si úplně nemyslím, že by to bylo výsledek nějakého systému, že bychom se u nás zaměřovali víc na holky, ale prostě holky mají tu schopnost, tu vlastnost, že když se do něčeho zakousnou, tak prostě nepustí. A v tom světovém sportu je to strašně důležitá vlastnost. A já nevím, jestli je to takový ten pozitivní pozůstatek toho, že jsme patřili trošku do toho východního bloku. A to, že ve sportu byl člověk úspěšný, tak byla malinko cesta na výsluní, možnost cestovat a tak dále. A myslím si, že něco z této doby v nás malinko zůstalo a ty holky prostě jsou takové jako zarputilé, cílevědomé. Přece jenom u kluků, ač neříkám, že u ženských je menší konkurence ve světě, ale u těch ženských je tohleto vlastnost, která mnohdy dokáže divy. Vy jste vystudovala andragogiku. Zabýváte se tím nějak? No víte, že i částečně ano, protože andragogika znamená v překladu vzdělávání dospělých. A já vlastně na Českém olympijském výboru vedu program duální kariéry, což je vlastně program pro sportovce, kteří končí se sportovní kariérou a musí začít žít ten normální život. Většina z nich musí začít normálně pracovat a tenhle ten zlom, tenhle ten moment není vůbec jednoduchý. No a já díky tomu, že jsem tento obor vlastně studovala, tak o něm vím trošku něco víc a zároveň mám tu možnost se o něj starat na Českém olympijském výboru. Takže to, co jsem studovala, i uplatňuju částečně v praxi. Co všechno vlastně děláte, kromě toho, že takhle působíte na Českém olympijském výboru? My víme, že máte penzion, jestli to neříkám nesprávně, klidně mě opravte, že možná se zabýváte prací s bývalými sportovci, že se angažujete jako komentátorka, ale co ještě? Je to no tak ne, tak to hlavní jste zapomněl. Já jsem vlastně zaměstnaná na Ministerstvu obrany, že Ministerstvo obrany má pod sebou armádní sport Duklu, která vlastně pod svými křídly zastřešuje velké množství elitních sportovců různých druzích sportů a to je moje hlavní působiště, ale právě třeba Český olympijský výbor, vztahy s ním jsou jedním z hlavních témat toho, co dělám. Tak, Kateřino, nechtěla byste dělat v rádiu? No, tak jako teď jste mě teda zaskočil. No si to promyslete, mám jo, no, chvíli třeba, jo. jo. No až se vám vrátí hlas, pojďme se o tom pobavit. My jsme zavolali jednomu našemu známému, on je to i váš známý. No, uvidíme. Jo, na telefonu je náš kolega, cestovatel Jirka Kolbaba. Zdravíme tě, Jirko, dobré odpoledne. Ahoj, dobré odpoledne všem. Jirka cestuje na svou přednášku do Kamenice. V kolik začínáš? Začínám v 19.30, dneska je to později, takže poslouchám rádio, jsem na D1, silnice je volná a já si užívám tohoto skvělého rozhovoru. Jirka napsal, že Katka je skvělá. Zdravím, Jirko, včasnou cestu. Ahoj. Katka řekla, že se s Jirkou zná, tak já jsem teď trošku, jestli můžete vysvětlit posluchačům, odkud se znáte, co vás spojí? My jsme se viděli naposledy na parníku na Vltavě, že jo, Jirko?
Ano, je to tak, ano, je to tak. Cestovali jsme do zoologické zahrady společně s našimi přáteli a moc jsem si to užil. Bylo to výborné. Každé setkání s Katkou je inspirativní, protože Katka dokázala nejenom pro náš sport hodně udělat, ale i pro reprezentaci České republiky. Pro mě je to velká osobnost, velká dáma v mnoha oborech, takže smekám Katko, asi nejenom skvělá, asi víc než skvělá. Já moc děkuju a já zrovna říkám, že určitě už konečně dopadne někde nějaký ten trek. Do Butánu. Do Butánu třeba. No, společně bychom mohli někam vyrazit. Asi na běžkách ne, já jsem si běžel dvakrát jizerskou 50, ale už ty běžky moc neumím, ale kdybychom šli spolu do hor, tak to bych si užil, to je pravda. To je, Himaláje jsou fantastické. Jirko, prosím tě, to by se stalo, že jsi přijel do světa a oni ti řekli, že na téma Česko, že znají Kateřinu Neumannovou? To se mi nestalo, to bych lhal, to ne, ale musím říct, že naše reprezentanti či sportovci jsou úžasnými reprezentanty České republiky a skvělými a jmenovali mnoho jmén, i když Katku zrovna ne, možná jsem byl v oblastech spíš tropických a tam Katku znát nebudou, protože zimní sporty jsou známé v jiných oblastech, ale každopádně každý jeden sportovec, nejenom sportovec, každý, kdo vycestuje z České republiky a dobře ji reprezentuje, tak je pro nás absolutně nepostradatelný. Jirko, moc ti děkujeme za vstup do vysílání, měj se pěkně, zdraví tě Katka i Fanda s bandou, naslyšenou. Ahoj. Všem naslyšenou, ahoj. Impulzu vysílá Fanda, jeho česká banda, doplnění Kateřinou Neumannovou. Ve hře Halo tady Impulzovi zítra 30 000 korun, 10 za slogan Halo tady Impulzovi a pak můžete trojnásobit díky nápovědě, která je k mání na našem Facebooku, adresa Facebookom Radio se 4 a propo Kateřino, dá se na tom něco vydělat na tom lyžování? Já vím, že tenis je asi lépe dotován, ale... Tak samozřejmě člověk, když je ve světové špičce v jakémkoliv sportu, tak si musí něco vydělat, ale je pravda, že to v každém sportu není stejný a lyžování bych zařadila tak do nějaké té střední třídy, co se týká ekonomického zisku ze sportu, ale je to sport, kde opravdu, aby člověk si nějakým způsobem výrazněji vydělal, tak musí být v té ale úplně absolutní světové špičce, když nejezdí pravidelně do 10. místa, tak je to tak jako na přežití. No. Existuje v tom lyžování nějaká hierarchie, jakože nejlíp jsou na tom skokani, pak běžkaři, pak biatlonisté? No. Já si myslím, že nejlíp jsou na tom alpáči, alpské disciplíny, ale ono je to zase, nemám úplně detailní přehled, určitě se kasírují jiné prémie za vítězství v Hanenkamu a v nějakém závodě, který je třeba méně zajímavý nebo méně známý, takže rozdíly jsou, ale to běžecké lyžování bych řekla je tak někde ve středu. Jsme si tady povídali s tím Jirkou Kolbavou, jakými jazyky vládnete, Kateřino? Věnovala jste se tomu někdy nějak zvlášť, nebo jenom co člověk odposlouchá? Tak já mám doteďka tatínka, který byl ve své době velmi osvícený a už v době hlubokého komunismu, kdy výuka cizích jazyků nebyla vůbec běžnou věcí, naopak, tak mě nutil chodit na angličtinu. Mě to tenkrát vůbec nebavilo, neviděla jsem důvod, proč bych se anglicky měla učit a za pár let přišla doba, kdy jsem mu začala samozřejmě v duchu děkovat, takže umím relativně slušně anglicky, ale přiznám se na rovinu, že ta angličtina není tak vynikající, abych v ní třeba mohla komplet pracovat, tak to se necítím úplně komfortně. Ale já jsem zároveň ale ještě výplod právě doby, kdy se ve škole učila ruština. Takže já jsem relativně slušně schopná minimálně rozumět a i mluvit rusky. Já jsem se ve stejném městě narodil jenom o rok později, Kateřino, takže já vlastně vím taky z té ruštiny ještě něco jsem schopen. A já v ní dokonce i mluvila, protože jsem cestovala po světě hodně, potkávala jsem se s ruským nebo ruským mluvícími týmy, takže já jsem ji dokonce i používala a tím pádem jsem si ji jako osvěžovala v době, kdy většina mých vrstevníků hned zapomněla. A vedete k tomu dceru? No k ruštině ne, ale co se týká angličtiny, tak moje dcera je na tom už teď výrazně líp než já. Ona dokonce rok žila v Americe, chodila tam do školy, takže její angličtina je někde úplně jinde. No, dneska už je to všechno jinak. No co dcera a sport? No tak já říkám, že tím, že se narodila do rodiny, do jaké se narodila, tak moc neměla jinou šanci, než žít sportovním životem. Samozřejmě jako od malička jsem jí ke sportu vedla a ona své první 3 roky života strávila cestováním se mnou po světě, po soustředěních, po závodech, takže odmala prostě to měla na očích, takže bylo přirozené, že sportovat začala. Pak když jsme se přestěhovali do Prahy, tak jsem jí zapsala do
kroužků sportovních, které byly poblíž našeho bydliště na Praze 6, a to byla gymnastika, atletika a tenis. Takže tyhle ty tři sporty dělala v tom raném dětství. No a teď se to zúžilo už jenom na tenis. Tak ve chvíli, kdy se někdo dostane do cílové rovinky olympijského závodu na 30 km v turíně, tak to nemůže dopadnout jinak, než aby z něj byl vrcholový sportovec, nejenom výkonnostní. Nebudeme skrývat, že tahle písnička byla pro vás, Kateřino Neumannová. Kateřina řekla, že ji má ráda, tak jsme ji promptně vložili do programu. Děkuju. Máte ráda obecně Xindla, nebo je to mám, líbí se mi jejich písničky, takový pohodový. Jo. Tak někdy doufám, zavítáte na Českým Jedan Sympulzem. Zase letos to máme 19. října v Pražské autoaréně. Srdečně vás zveme. Děkuju. My vás dokonce vybavíme vstupem, abyste nemusela někde stát frontu, jo, v Kateřinu. Tak to já bych si nestála. No, nás zaujalo na některých fotkách, na vašem, teď nevím, Moniko, bylo to na Instagramu nebo na Facebooku? Na Instagramu, myslíš, že je tam vždycky víno? Jo, je tam víno. Vždycky ne. Já se snažím to jako prokládat i něčím jiným, ale je pravda, že... Jinak by tam bylo pořád. Je pravda, že víno mám ráda. A celku jako se asi o mě ví, že ho piju pravidelně, ale zas tak jako z mírou. Takže já se ho velmi užívám. Já naopak nepiju vůbec tvrdý alkohol, ten mi nic neříká, ani mu nerozumím, ale jako vinař jsem velký. No. Jo. Díváte se někdy z nostalgie na svá velká vítězství, zejména na to jedno konkrétní v roce 2006, které už jsme tady tak naťukli? Takže bych si to úplně jako sama někde pustila a ronila nad tím slzy dojetí, to ne. A spíš mám to štěstí, že minimálně ten turínský doběh závodu je součástí různých vzpomínek, sestřihů, tak a tak. Takže když jsem někam pozvaná, tak aniž bych to plánovala, tak občas pořadatel té akce začne třeba celou akci tím, že tam tento doběh pustí, takže se k němu dostanu relativně často, ale přiznám se, že třeba ten závod úplně celý od začátku až do konce, on trval někde hodinu 20, tak jsem si snad nepustila ještě nikdy a pomalu dozrává doba, že bych si ho možná někdy pustila úplně komplet celý, protože ten doběh znám na spaměť, to jo. Jo, to si myslíme, ale skvěle to okomentovali Pavel Čapák a Zuzana Kocumová v České televizi tehdy se všemi těmi slzami na závěr. Já se přiznám, že když si to pustím, tak pláču. Děkuju, no, to je hezký. Já si myslím, že bychom mohli s dovolením České televize si ty okamžiky připomenout. Mě by zajímalo, co to s vámi dělá, Kateřino. Můžeme? Můžete, no. Tak. Ale ta rovina je ještě strašně dlouhá. Strašně dlouhá a Katka neodpadá. Stále se drží v těsném kontaktu s Čepalovou a Kovalčíkovou a hledá si výhodnou pozici, aby mohla začít finišovat. Kateřina Neumannová bojuje s Čepalovou, předjíždí, Kateřina Neumannová je v čele a vybojuje první historické zlato pro Českou republiku v běžeckém lyžování. Je to pravda, vážení přátelé, je to pravda. Tak se to podařilo v posledním závodě. Kateřino Neumannová, jsme moc rádi, že jste přišla, ale už je skoro konec. No tak tohle písničku jsme taky hráli pro vás, Impulzovic krabice. Máte poměrně široký rozpil hudebních zájmů. No, já jsem takový jako posluchač toho mainstreamu, ale je pravda, že na Nedvědech nebo na Brontosaurech jsem vyrůstala a Xindl X, to je zase taková hudba té současnosti, kterou mám ráda, ale já jinak nemám nějak jako vyhraněný extra zájem. Teď zrovna po tom, co jsem třikrát viděla Bohemia Rhapsody, tak jsem se vrátila ke Queenu, takže jako v tomhle já jsem jdu tak jako trošku s dobou. No. Všechny to nadchlo, ten film, snad všechny. No, já se musím vrátit ještě k tomu záznamu před malou chvílí. Nás to opravdu zajímá, to je záhada. Jak se tam ta Lucinka do toho cíle olympijského závodu v roce 2006 dostala? No, to je naprosto správný dotaz, protože kdyby to bylo kdekoliv jinde, na kterékoliv jiné olympiádě, tak prostě by tam nikdy nebyla, protože to je prostor přísně střežený, uzavřený pro závodníky. Tam by nemohli ani prezidenti té dané země, kdyby se tam dostat chtěli. Ale díky tomu, že to bylo v Itálii a v dobrém slova smyslu, tam mají vždycky tak trošku bordel, že jo. A prostě Lucinky Chůva, která tam s ní tenkrát byla, my jsme bydleli velice blízko stadionu, se v průběhu závody oblíkli, šli se podívat na ty závody. No a ta Chůva, jmenovala se Zuzka Martenková z Písku, byla tak duchaplná, že šla prostě k cíli a tam těm pořadatelům vysvětlovala, že tohle to je Lucka, moje dcera. No a oni, ať tam jde. Takže prostě to se stalo několik věcí dohromady, které byly absolutně neplánované a říkám, nebýt to Itálie, kde prostě děti milují a byly tam extrémně
samozřejmě benevolentní k tomu, že ji tam pustili, tak by se to stalo a tyhle ty krásné záběry a pro mě samozřejmě zážitky by nevznikly. Kateřino, je někdo, komu byste chtěla vzkázat, že je skvělý? Určitě, jestli asi mě neposlouchají moji rodiče, kterým už je hodně roku, ale určitě jsou skvělí za to, jak nám pomáhali mě a mýmu staršímu bráchovi a vzkazuju, že je skvělá i moje dcera. Vy jste skvělá. Moc vám děkujeme, že jste si udělala čas na Fandu a Bandu. Mějte se pěkně, ať se vám daří. Jo, děkuji moc za pozvání. Naslyšenou.